Mobilita budoucnosti představuje komplexní systém postavený na inteligentní a propojené infrastruktuře. Do té spadá i oblast silniční dopravy. Tento přístup je jedním z důvodů, proč vyvíjíme jedinečnou senzorovou technologii, která umožní autonomní řízení a inteligentní sledování silničních oblastí. Na základě letitých zkušeností dokážeme vyvinout takové systémy, které řídí provoz ve městech po celém světě, zlepšují dostupnost, optimalizují kapacity a zvyšují důvěru cestujících v dopravní síti. Naším posláním je činit život ve velkých městech jednodušším a zdravějším. To vše na základě analýzy současné dopravní situace, adaptivního a dynamického provozu, zelených vln a stanovení priorit pro veřejnou dopravu. Výsledkem je plynulejší doprava i snižování produkce oxidu uhličitého. Naše produkty dnes už najdeš téměř po celém světě. Chceš spolu s námi tvořit unikátní řešení pro budoucnost dopravy? Přidej se k nám!